Když už tady několikrát zaznělo slovo krize, vy jste se v rámci ní rozhodl snížit platy hráčům. Byl jste vlastně první, který v rámci České fotbalové ligy sáhl k tomuto opatření. Jak vlastně probíhala ta jednání s hráči? Bylo to bezproblémové, nebo naopak se někdo proti tomu ohradil, nelíbilo se mu to? Tak já myslím, že ten Jablonec je celkově takový zvláštní klub v tom, že ta moje pozice majitele je jiná než jinýho majitele v jiném klubu, protože já jsem v podstatě jeden z nich, z těch kluků, všichni mi většinu tykají, jsme taková rodina, mám tam Tomáše Jipšmana, který to je můj komunikační kanál směrem do kabiny a v podstatě já co řeknu, tak ty lidi jako plus minus musí akceptovat, protože ono těch variant moc není. My jsme samozřejmě, já si myslím, že máme dneska pořád čtvrtý největší rozpočet v lize po Spartě, Slavii a Plzni, zatím si stojím. A samozřejmě teď byla situace, kdy nás vypli úplně, to znamená, že jsme byli jakoby ze dne na den jsme se stali ohrožený druh. A já jsem samozřejmě říkal, jestli to chceme přežít a vrátit se někdy silný, tak musíme mít rozum. A měli jsme se tady x let všichni dobře, to platí pro všechny, tak jsme udělali to, že maximální plat byl 60 tisíc nebo je 60 tisíc. A k tomu dneska začíná liga a my v podstatě děláme jenom prémie, ty necháváme v té původní podobě. Čili základní plat je 60 tisíc? Max. To se týká i Hipšmana a spol. Přesně tak. Takže to držíte to držíme, to je tak, že ty kluci nakonec jsme to udělali tak, že si řekli, že pojďme to udělat nějakým způsobem, aby to nebylo, že aby se nejhorší je vždycky taková ta atmosféra, jestli někdo má tolik a někdo tolik. Já jsem to nastavil tak, že ty, co měli nejvíc, ty mají 60, ty, co měli trošku méně, tak mají 55, 50, 40, 5, 40. Je to mezi 40 a 60, což samozřejmě to prostředí bylo, pro to prostředí bylo překvapení, jakým razantním způsobem jsme to udělali, ale já si myslím, že ty hráči chápou a vidí tu situaci tak, že jako když není příjem, nemůže být výdej. Jak ta komunikace probíhala? Bylo to prostřednictvím té spojky Tomáše Hipšmana, nebo jste se všemi sešel osobně to vysvětlit? Ne, děláme to tak, že já si za telefonu nebo osobně setkám s Tomášem Hipšmanem, ten mají takovou tu aplikaci, že mají svoji skupinu. Někde na WhatsAppu, na WhatsAppu, pošle to tam do skupiny. 2-3 Remcaj. Tak to musela být pěkná komunikace. Takže 2-3 Remcaj. Si dovedu představit, Hipšmana. Mluvil jsem s panem Peltou, jdete všichni o 30% dolů. Já bych řekl, kdyby to bylo o 30%, tak by to bylo dobrý. Bylo to ještě horší. Ale, bylo to horší. Ještě horší, ale my jsme to takhle, Tomáš rozeslal a v podstatě on je schopen ty turbulence, takový ty drobný, protože některý lidi samozřejmě, ne každý má finanční gramotnost takovou, že některý hráči, a to je všude ve všech klubech, že když bere 50 tisíc, tak utratí 100, když bere 300, tak utratí 400 měsíčně a tím pádem se do toho nemůže vejít nikdy. Jo, takže i u nás v Jablonci máme takový případy, to znamená, že pro některé to byla rána jako do hlavy, ale na druhou stranu všichni pochopili, že ta situace je nezbytná, že se to, je to kolektivní rozhodnutí, takže většina. A neměl jsem, a pak jsem si zavolal ty hráče, asi 4 nebo 5 dohromady, takovej tu 8 mužstva. Jo, a tam jsme si řekli, jakou cestou, jenom pak jsem přišel do kabiny. A to je normální stav. U nás to takhle funguje.